Ještě vole. Způsob. Ty zásláš všichni prdel, vole. Ne, nedus, vole. No ty můžeš vole takhle. Tak ty asi dusí budu Jak se dáme? Už na to nejedu, vole. Já jdu na tobě. Počkej, odsaď to. 3, 2, 1, go! Nadskoč. 3, 2, 1. No, a je ono. Jedem! Vyjákoníku, já! Staň trh. Já! Bacha, vole. Nadskoč, vole. 3, 2, 1. Tak si se jdu bacha, Dobrý. To není moc dobrý. Počkej, jak ty zase já, vole. Já už tomu nejdu, vole. Pojeď, vole, boj. Počkej. Až za přechodem, vole. Jo, prdělí ruce, vole. Koupil jsem nový motor, vole. Ty se na to podívej. Neboj. Počkej, jak ty stojí. Pofokej mu to, sakra! Pofokej. 3, 2, 1. Jedem. Kurva, nejdi nohy, nikam úplně oprda. Kam, vole? Nazdar. No, já je dostáhnu. Vodu mám na tenka, nejdeš. Zaver. Je, prdele. Je. Hej. Je. Vole. Jo, piči. Masakr. Jau. Co máte další? Chodí do prdele. Ty pičo. Že to jsou skvělý záběry do prdele. Stejně se to neuloží, vole. Jak to mám uložit do piči? To je zasraný mobil, vole.